Vítejte a teď dneska si zahraju s hráčem s Epicem. To ještě neznáte a byl bych moc rád, kdybys neříkal moje pravý jméno, jo? Jo, jasně. Všichni taky. Dneska budu hrát. Poslední gold, gold. Gold. Tak, a teď bych si měl koupit ještě něco. Tak. Tam toto. Prostě to tam nějak kydnem. Co to je? Mám iron. Ty máš iron, wow. Kde to je? Jo, tady. Co hledáš? Si děláš na mě nějakou věc na mě děláš. Tak Endstone už mám dávno na posteli. Že Endstone už mám dávno na posteli. Já už to taky mám na posteli. A já už to měl dávno na posteli. Jo, nebudu. Nebo budu zlej. Uj, ty budeš moc zlej, co? Jo, Budeš hrozně zlej hrozně. a hrozně naštvaný. To by možná šlo kam. Já jsem dostal nějaký dáreček. Prodám tady tomuhle tomu. Jsem dostal nějaký tokeny. OK. Takže teď si... Jo, chtěl jsem si koupit toto. Asi jsem vybavený. Ještě toto a toto. Ježiš, já jsem vybavený. To ani nevíš, kámo, jak jsem vybavený. Jsi neviděl moji výbavu. Můj OP. Ty už jdeš pro diamondy, ne? No, ty už jsi dávno na středu, OK. Ty máš hodně velkou obranu. Trošku. Tady je další dáreček. Tak. Jo, přesně kolik chce. Tak pojď. Koupíme sharpness a... To je radši pro jistotu, jako. Ale mi řekni, jo, ty jsi na svém ostrově, jasně. Ty jsi vzal emeraldy, OK. Enchantment je na druhé straně. Na druhé straně jsou tam dva villageři. tady budu kámoše přesvědčovat, kde je co.
Ale no tak kamo, počkej, já to chtěla zkusit. Jo, víš, že já jsem to už, bych to dávno zničil, kdybych chtěl. Jo. Ale jsem na tebe prostě hrozně hodný, chápeš? Kamo, já už jsem to poslal tam prostě viděl. Už dávno jsem je tam viděl, teda musím říct. To. Já bych si ti rád šel pomstit, ale prostě mám hrozně špatný teď věci. O, ty máš damage. O, ale to se laguje jak prasa, to se laguje jak prasa. Ne, kamo, nechuť mi zničit postel. Ne, kamo, ne. Kam ty umíš hodně rychle vyměňovat ty věci. Kam, kolik jsi měl ironu třeba? Kolik jsi měl těch ironů, ty irony jsou třeba mega OP. A teď si koupím ještě protection. Teď prodám tomu týpkovi další dárek, nevím čemu to je. Kolik mám těch? To si koupím toto a toto. Tak jako, jo, vlastně ty jsi chcípl, takže meč nemáš. No tak na středu jsou emeraldy, ale já si je klidně vezmu, když je nechceš. Kámo, tam byly 2 dárky, no tak to je OP. Tady prostě ten holiday update, ten je docela dobrý. Na to, abyste získali dárky. Tak. A teď. Společně. Jsi zase na středu, zase. A když mi zničí postel, jo. Co to je? Co je na světě tohle? To je fireball, tomu se říká fireball. Cože? Tomu se říká fireball. Kámo, ale fireball se nedá házet. Na Bedwarsu, jo. Ježiš. To. Minecraft logika. Já si kámo, Minecraft logika. Nepotřebuji komentáře. Víš co, jsi mi dal hrozně dobrý nápad. A to je opevnit si víc postel. To si děláš srandu! Hej, ale ne, proč? Zase! To bylo mega blízko. Kamu, kolikrát na mě ještě naběhneš? Kamu, naběhneš ještě jednou a naběhnu já na tebe. Kde mám pickaxe? No pickaxe už máš, ale horší. Dobrý. Kamu, měl jsi předtím koupit lepší pickaxe. Ty už jdeš na mě, jo? Si myslíš o sobě. Takže já si koupím taky lepší pickaxe. Co si myslíš? Co si myslíš? Žádné TNTčko tady nebude. Pod mojí Jdi pryč! Get out! Kam už tě vidím, jak jsi prostě. Co chceš? Nice, tak teď já zautočím na tebe, protože jsem moc naštvaný, co teď tady děláš, jo? Koupím si lepší armor a jde se do boje, kámo. Jako tomu. Já nebudu, prostě nebudu. Kámo, prosím. Ach jo. Že tam nejseš. Jo, seš. Okay. Kámo, kde ještě chceš být? Chceš být všude.
A neděláš proto nic. Ne, proč? S ním spadnu. Protože pořád chodíš na... Helma, co to bylo? Že pořád chodíš na mě. Ježiši, já tady mám pořád nějaký tyhle ty gifty. Jo, já mám nápad. Koupím si dobrý věci a půjdu na tebe, kámo. Že už mě štveš. Nejdeš ty na mě teď? Ne, nejdeš, dobrý. Takže teď jsem chtěl... toto a... Koupím si... Co jsem to chtěl? Toto. Tak... Ano tak. Co si o sobě zase myslíš? Yes. A to tě úplně k prdu, to tě úplně k prdu, to tě úplně k prdu. Nespomni. Tam nejdeš. Kam zase? Nemám jít. No tak ok, jak myslíš, tak já tam nepůjdu, no. Ale ty tam půjdeš... Kámo, jak to kroknu třeba? No ok, jak myslíš. Tak já si tady vezmu emeraldy s dovolením. Hele kámo, mám o dost lepší věci než ty. Nechceš prostě se zdát? Kámo, já tady mám prostě hrozně moc dobrých věcí, já tady mám firebally, prostě hodně dobrý věci. Tak, ještě toto se neřekne a chtěl jsem si koupit ještě jednu věc. Kde to je? Ano, mám na tu věc. Ok, jde se na to. Seš? Já nikde tady nejsem. Si o sobě... Kamo, seš? Někde! Ne, kamo, seš tam, máš invisibility. Ale už nemám. Kamo, jestli teď tady chcípnu, tak si mě nepřej. No a mám málo hápek, no, tak to je tak hloupé. Kámo, měl jsem si koupit druhou perlu. Ne! Já jsem si koupit druhou perlu, já to věděl. Kámo, ale měl jsem si koupit druhou perlu. Tak dáme ještě jednou. Ježiš. Jo? Říkám, co to bylo? Neznám. No kámo, proč jsem tady? Neměl jsem to dávno. Já jsem taky dal next, kámo. Počkej, nehrajeme spolu? No. Tak jsem ti poslal, jo počkej, teď jsem ti poslal žádost. Jo. Jo, dobrý. Ale teď to 100% vyhraju. Kamo, já jsem tak hloupej, že jsem si nevzal prostě, že jsem si vůbec nekoupil druhou perlu. Já to nechápu. To asi bude stačit. Tady to. A ty jsi myslel, že nebudu mít invisibility potion.
Já nevím, co si myslíš o mně. Co si o sobě vůbec myslíš, jako? Co myslím to, co mám v hlavě. Toto je velmi špatné. Naboulte mi ten ne armor, ale tohle. Tu mapu jsem asi nikdy nehrál. Mám nějaký gift. Proč už jedu? Kde jsou ty emeraldy? Jo, oni jsou ještě dál, no nic. To je jak nějaká Castro mapa. Úplná Castro mapa. Kámo, já nemám irony, to není možný. Super. Kámo, ale já jsem měl aspoň štěstí. Aspoň jsem ti tu postel zničil. No zničil. Jako za to by se směl stydět. Cože? Ne. No tak uvidíme, kdo jsem se tady... se za to měl stydět. Protože jsi špatnej. Neříkejte na streamu. Je na streamu, aha, ty točíš stream, no nic. Má. Hra na video. Myslím, tak to uvidí diváci. Jako jak si to myslíš. A taky co si o sobě myslíš. Všechno. Všechno si o sobě myslíš, ty si myslíš, že umíš prostě všechno. A já ani nejsem na středu. Ještě. Taky no. Mě ten střed je nějak daleko, ne? To se mi zdá. Když koupím toto ještě. A jde se na střed. Třeba. Všechno si potřeboval. Jo, já jsem si chtěl ještě jsem si chtěl koupit jednu věc. Kamo, já se na ten střed nepodíval. Tak už mám strančku. Ta strančku, sharpness. Z toho hrozně plata. Aha, ty už seš taky skoro na středu. Hop. A to dobré, Fireball. Proč po mně vždycky házíš fireball? Už je to nejlepší věc tady. Přestaň. A aspoň tě tím můžu zdržet. Mezi tím, co si tady vezmu emeraldíky. No tak já už nemám fireball, no. Čus. Zase. Ne, ale teď už fakt nemám fireball. Já mám extrémně dobrý, jako teď si koupím ještě protection. A že mě nejdeš rašnout. Hele, řekni aspoň, že mě vůbec nejdeš rašnout. Řekni to. Řekni to. Řekni to, nahlas. Vůbec tě nejdu rašnout. Jasně. Jenom ti jdu zničit to. No tak já si jdu koupit firebally. No jasně, ještě se jdi stavět. Kámo, co to by... Kámo, jak jsme se sejmuli navzájem.
Jak jsme se třeba sejmuli navzájem. Já si. Šlo mega dobrý. Už mám tak špatný Jenom věc. jsem na bachcíkli, ale to vůbec nevadí. Ale já jsem... Pro mě se ta smrt moc nevyplatila, protože jsem měl 4 emeraldy. Ty jsi tady měl tyto věcičky, no tak to ne. Kde jsou nějaký dobrý věci? To nemůžu vědět. Kde je sakra? Tady. A co je kde sakra? Kde je sekera, ne sakra? Jo, aha. To já nevím, kde je sakra. Ne, jak jsi to viděl? Tak to jsem přežil jen takto. Tak to jsem přežil. Jak? Já jsem myslel, že to nedám, tak jsem to prostě vzdal. A já to reálně přežil, to není možný. Yes. No a ty na mě nechoď. Jenom ty to nedělej. Hele, ale kamo, co to... Jo! Co to je? Vždyť mám jenom dřevěný meč, reálně mám jenom dřevěný meč. Kámo. Reálně mám jenom dřevěný meč. Nemám nic jiného, mám dřevěný meč. Žádný knockback, jen sharpness. Kam, ty jsi levej, se mi zdá. Španě levej. Já si koupím ještě trapku. Všechny trapky si koupím. Ještě do questu jsem si měl koupit ty. No tak prostě. Děkuju, no. Jo. Děkuju za všechno, co jsme dali. Aha, ty jsi tady, protože mám trapku, víš? Já mám trapku. A hrozně se laguješ. Ty jsi ale hrozně teď lagnul, víš? Kámo. Kámo, kolik jsi tam měl ještě těch věcí na to, abys to zničil? Vlastně ty už to ničil, ne? Ty už to v podstatě už ničil. Kam ty na tohle to nemáš štěstí, prostě nemáš. No kámo, fakt to nemám. To si děláš srandu! Cože? Já jsem bezdůvodně spadl do vojdu, i když jsem měl dobrý věci. No, vidíme, kdo se tady bude smát poslední. A tuhle hru musím vyhrát, nebo jsem úplný noob. Bed Wars. Jsem myslel, že jsi noob jako ten hranolka. Mám docela noobí sám. Kámo, můžete přestat? Já? Ne, tady hoši. Hoši, aha. Kluci, myslím. Je čus. Máš se dobře? Já jo. Tak co? Já nemám bloky, Já nemám bloky, hoď mi. Fakt? Jo. Jako to si děláš srandu za mě. Ne, já nemám fakt bloky. Tak buď hodný. Jo. Já jsem nic nedělal. Já jsem nic neudělal. A já jsem spadl do vojny. Jo, tak já si jdu koupit bloky. No. No nic. Nechtěl bych. Já fakt mám unlock mega. Ty máš anti-unlock. Tady jsou. Ty jsi věděl, jaký unlock mám. Jo, já to vidím. Mě to říkat nemusíš, já to vidím. Ty máš unlocky. No tak jako, jak se mám teď dostat jakože na... Navalte někam. Než se mám jako dostat na tvůj ostrov, když nemám bloky. To je docela jako hodně
Kámo, chill out. No, proč tam dáváš bloky? Ty teď jsi akorát sní... Ne, já vlastně nemám bloky. Já mám jenom... Protože jsem to myslel. Počkej. No to se asi nemyslím, ne? Tak jako když mám nůžky, Proč? nevím, Zase jsem chcípal. to tě tak štve? Ahoj. Čus. Potřebuju bloky! Já tady bojuju nůžkama. Ach jo. Jo, já nemám. Hell yeah. Ne, nebudu tě zabíjet, proč bych to dělal? No a teď si koupím pořádnou nálož bloků, nebo mě to... Já teď potřebuji dostat domů, prosím. Jak to myslíš? A já se ještě opevním pro jistotu, protože ti vůbec nevěřím. Jo, dobrý, dostal jsem se domů. Ty jsi taky neměl bloky? Jenže mám 2 epic gifty. Ne, asi. Já jsem měl taky, když jsem tam na tebe šel. Já jsem měl 2 a 3 ty Kumon gifty. A za to dostáváš XPčka, tak jako, bo já nevím, jak se to jmenuje. Kam já teď bych to nedal. Dejte mi moje bloky. Tvoje? Nejseš tam. No, taky že jo. Co to bylo? Jenom mám bloky. Kraso. Máme náhodou tady Pillars of Fortune? Připadá ti to nebo ne? Co? Je to tam? Jo, hrajeme Pillars of Fortune. Ne, kámo, prosím. Tak si něco kup. Kamo, ale jak jako prosím, ty tady nic, absolutně ty nic jiného tady neděláš, než ničíš mi postel. Kamo, to si děláš srandu, že já jsem si nakoupil TNTčko. Si děláš srandu, já jsem na tebe chtěl giftnout TNTčko. Hele, jak to? Ne, prosím teď mě nech, Prosím, já ti nic neudělám. Co ti je? Kámo, ale já ti nevěřím. No, tak teď chtěj rozhodnit s ničím postel. Teď jsi jako první, co jsi udělal, je, že jsi mě naštval. Takže jako potřebuji ještě 1 gold. Abych se mohl pomstit. Tak sorry. No žádný sorry tady nebude. Žádný sorry od tebe slyšet nechci. Hrajeme jen Pillars of Fortune. Jediný, co hrajeme, je prostě Pillars of Fortune. A tahle hra je hrozně dlouhá. Měli bychom to ukončit. To je jedno. Ty děláš srandu. Proč? Tak si přečti chat. Fell into the point. Ach jo. No nic. Nejsem to já. Moje problémy to nejsou. Kámo, já jsem si nevšiml, že mám 21 diamond. Ne asi. No protože jsi mě pořád zabíjel, já jsem měl už vždycky minimálně 7, když jsem na tebe šel. No jsem prostě takový jelito. Já nevím, dneska jsem si moc na Bedwars nevěřil. Jo, aha, všichni máme zničený postele, no tak to jsem... To nám zničí jako postel takhle. Jo, ono, když ta hra je moc dlouhá, tak se ničí postel, ovšem. Ne, kamo, já nemám žádný věci. No jasně, ještě s tím fireballem. Co to bylo? Bye bye. Ach jo. Tak poslední hra. Že jo. Poslední hra.
Počkej. Tak já ti pošlu ten. Kde seš? Mně se to, proč jsem to loadinguje? Halo? Ano, kde jsem? OK, to se laguje hodně se to laguje. Proč jsem na nějakým úplně random serveru? Takže seš na Hypixelu? Jo, ale teď hraju s někým úplně pošli mi tu. Já teď hraju s úplně nějakým random typkem. Tak mi to přijme. No, dobrý. OK. To poslední hra, teď to musím vyhrát, nebo jsem fakt noob. Proč to tady vypadá tak strašně? Tuhle mapu jsem hrál milionkrát. Ty mě porazit nemůžeš. Nekam, ale co cítlejš? Hele. Naděj ufňukanýho, když mi už milionkrát se pokoušel zničit postel. Většinou ti to sice nevyšlo, ale já jsem ti taky jednou zničil postel a to se počítá. No tak jdeš se na to. Aha, mám jeden blok. Generátor. A ty holiday jsou dobrý, mně se líbí. Že dostáváš ty coiny zadarmo. Nebo já nevím, jak se to jmenuje. Tokeny. Tak počkej, já jdu na střed, jo, a nechám tě. Jo, a já tě taky nechám. Budeme kamarádi. Jo, budeme kamarádi, doufám, že nás nikdo nezabanuje. No ale že to nemyslíš ironicky. Že? Že to nemyslíš ironicky. Ne, nemyslím. Já tě vidím. Už o tom. Já tě taky vidím. Koho prosím nevidím. No to jsem říkal někomu úplně jinému. Jo, ale tady je tvoje strana. Budu hodnej. Jo, tak já si tady vezmu ten 4. emerald. No, můj emerald. Žádný tvoje. Co to říkáš jako střed je můj? Tak tady toto a toto. Koupím si toto. Ještě jednou. Co budu si ještě koupit? A můžeme být kamarádi. Komu my jsme v netru, ne? No nejsme. Proč tady Kdybychom byli v nedru. Ta nejhorší písnička z netra. Když bychom byli v nedru, tak kdybychom se pokusili obstavit tu postel, tak by jsme vybouchli. Tak já ti pro jistotu ještě vezmu další emeraldy. Proč? Že se mi to líbí, ti brát věci. To je Cross Teamers. Nevím. Cross Teamers, to bude jakože takový to... Jestli chceš prostě Kam jsem nápad postavil toho? Nevím, co to je. Ještě jsem něco chtěl koupit. No to je Ahoj. Co ahoj? Jo, čau. Kamo. Jdeme Kde týmovat! jsou emeraldy? Jdeme týmovat! Jo. Počkej, já se vezmu něco do ruky. Čekaj, já se tady dám toho pryč. Chceš goldy? Mám pro tebe goldy. Chci goldika. Už jsem ti je hodil. Nech mi moje emeraldy. Tak jo. Tak jo. Jo, ty máš knockback stick, no tak to, sorry. Kam já jsem se Že? já bych se tě hrozně lekl, kdyby se neměl to je jasný. Hele, kamo. Co děláš? Ukaž obranu. A zatím máš endstone, že? Jo. To jo. Mám knockback stick jenom
na mega. Na ničem prostě. Co mi tam vážíš? Ne, kamo, já se ti nechtěl zničit, já jsem se chtěl kouknout, jakou to máš odbranu. Určitě. A jo, chtěl! Jsi taky chytrej. Kamo, teď jsem ti chtěl schodit takhle, abychom se zabili navzájem. Ne, jasně, jdeš mi zničit postel, to je od tebe typická taktika. Jej, to jsem nejspíš vyhrál. No, tak to si nejspíš ano vyhrál, ale choval se hrozně na mě zle. Jsi hrozně zlej člověk. A vím. A to se ani, to není pochvala, jako, jo, ty jsi tak... Naštval jsi mě. Těž je. Naštval jsi. Ty jsi úplně nejštvanější člověk na světě. Ani mě to nezajímá. Jo, musím. Knockback stick! Jo! Jo! Nice. To jsem... Tak doufám, že se vám video líbilo. A jestli jo, dejte tam nějaký hezký komentář. A jestli ne, tak nevím, něco dejte. Třeba taky napište do komentářů. Čau! A už asi k tomu nic jiného nemám co říct. Tak, čus. Pozdrav taky. Čus.